Vítejte na utajované základně. Podnikáme další výpravu do dávnou věku, opět do roku 1961, a předvedeme si nějaké praktické využití minivaku. Dnes jako jednoduchý šifrovací přístroj. Máme zapojen jednoduchý okruh, který provádí XOR 6 bitů vložených tlačítky s konstantou vloženou přepínači. Teď máme konstantu nastavenou na 1111111. Zapneme minivak, svítí nám napájení a svítí nám i všech 6 výstupních bitů zapojených zde pod relátky, protože XOR nuly na vstupu s konstantou 1111111 binárně dává samé jedničky, které žárovky rozsvítí. V případě nulového výstupu bude žárovka zhaslá. Pokud přenastavíme konstantu na nulu, XORuje se nám 0 nulou a vidíme, že všechny žárovky jsou zhasnuté. Při stisku některého tlačítka rozsvítí se příslušná žárovka. Tady máme špatný kontakt. To je nevýhoda minivaku. Při svém stáří, což znamená rok 1961, je to zařízení poměrně málo spolehlivé. Teď vidíme, že nám už všech 6 žárovek normálně reaguje a můžeme si navolit libovolnou konstantu, kterou budeme vstup xorovat, například 011 010. Dejme tomu, že tu samou hodnotu vložíme na vstupech, v tom případě výsledkem je 0, protože XOR hodnoty sebou samou je 0. Pokud budeme XORovat negovanou hodnotou, to znamená 100101, má se nám rozsvítit všech 6 žároveček a vidíme, že v tomto okamžiku je to pravda. Zvolíme-li si jakoukoliv jinou hodnotu XORovanou zadanou konstantou, budou nám vycházet různé jiné binární vstupy. Pokud si program, který dělá to samé, to znamená nějakou nastavenou konstantu, XORuje s hodnotou na vstupu, to znamená s šifrovaným textem, budou vám ve výsledku, to znamená v zašifrovaném textu, vycházet stejné hodnoty, jaké nám teď minivak předvádí. Podíváme se ještě na samotné zapojení XORu. Všimněte si, že není využito ani jedno relé. Vše se děje pouze pomocí tlačítka a přepínače. A pochopitelně vodičů, žádná jiná součástka ke tvorbě XORovacího hradla použita není. Předvedeme si teď realizaci jednoho jediného bitu, napájení z plusu je přivedeno na tlačítko, které je jednopolové, přepíná dva kontakty, jeden spíná, druhý rozepíná. Ty jsou přivedeny na přepínač, který je sice dvoupólový, ale my teď využíváme pouze jeden pol, čili stačil by i jednopólový přepínač. Hodnoty z tlačítka jsou přivedeny na obě ramena a z jeho středu si odebíráme výslednou hodnotu XOR polohy tlačítka a XOR polohy přepínače. To už nám jde přímo na žárovku a máme hotovo. Čili zapojení je velmi jednoduché. Přichází nám napájení jedním drátem na prostřední kontakt tlačítka. Zde se jeden rozpíná, druhý spíná a
jde nám to na přepínač, levá poloha, pravá poloha a mezi nimi si odebíráme na středním pólu přepínače přímo výslednou hodnotu XORu. Jak jednoduché? A protože nemám k minivaku žádný manuál, je vám jistě jasné, že tohle všechno jsem musel vymyslet a sestavit sám.